plynem. Tak ještě jednou srdečně zdravím. Tentokrát bych se chtěl věnovat dalšímu poměrně důležitému tématu. A to jsou falešné podvržené e-maily. Protože v poslední době, a není se čemu divit, lidi začínají být hysteričtí, protože se, i mně se to stalo, ale tím, že o tom trošku vím, tak mě to nechalo klidným, ale když jsem si všiml, že jiné lidi to klidným nenechává, tak jsem se rozhodl o tom něco natočit. A to jsou takové ty případy, že vám dojde e-mail, který se třeba může tvářit, že došel z vaší vlastní adresy. Jo? Čili vy budete mít, já nevím, Honza Novák, zavináč třeba, já nevím, mojefirma.cz. A tomu člověku pak dojde, jako byste z jeho firemní adresy e-mail ve stylu máme na vás nějaké kompromitující materiály, třeba vaši třeba fotku vás, jak si někde s někým, jako, se s někým milujete, nebo já nevím, cokoliv, prostě něco, co by vás poškodilo a my to někde zveřejníme. A bla, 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 a takovýhle kidy. Jo? A spousta lidí, a já je naprosto chápu, protože ona jako dneska ty informační technologie se dělají tak, aby obyčejné lidi debilizovali, aby se jim to tak přizpůsobilo všechno, že ti lidi vůbec nebudou vědět, která by je a jak to funguje, tak samozřejmě a ti lidi na to slyší, což je bohužel jejich chyba trošku, tak pak neví o tom, a jak to vlastně funguje a že se vlastně většinou nic neděje a že můžeme být v klidu, pokud se něco takového stane. Pokud vám nepošlou důkaz, teda. Protože realita je taková, že anonymní e-mail z falešné adresy může poslat i trošku inteligentnější začátečník, který vlastně třeba nemusí ani umět nainstalovat nějaký složitější program. Jo? Prostě člověk, který zvládne základy například vyhledávání na Google a objednat si něco na internetovém obchodě, tak pokud nemá takový ten přístup, že a to radši si to nebudu zkoušet, protože to nezvládnu, takový ten komplex méněcenosti, ale dostatečně si věří, tak klidně může někomu poslat podvržený e-mail, jakože někoho jiného, z adresy někoho jiného. A normálně si to najde na Google, všechno si najde na Google, jak se to dělá. Já jsem to teď schválně zkoušel, jen tak z legrace, něco takového googlit a prostě to je otázka 5 minut. Jo? A nemusíte vůbec znát, mít přístup k jeho stránce, schránce e-mailové. A když budu chtít poslat e-mail, který se bude tvářit, že to došlo z adresy, já nevím, Igor Nikolájev zavináč KGB.ru, jo, nebo něco v tomhle typu a vydávat se za nějakého ruského špiona nebo amerického, třeba nějaký John, já nevím, blabla, zavináč, FBI, něco, jo. Prostě jednoduše, na to jsou prostě jednoduché stránky internetové, jo, které si vygooglíte, nebudu tak na ně dělat reklamu, protože proč bych to usnadňoval někomu, komu se nechce si o tom ani něco přečíst na tom Google na druhou stranu. No? Ať se to naučí. Ono mu to neuškodí, jenom mu to prospěje. Protože já se můžu ještě pořád řadit k těm mladším. Jo? Mě je 33 a net a půl nebo a 3/4. Jo? Bude mě 34. Jo? A přesto vím, jak složitě se muselo vyhledávat v dřívějších dobách, za času, kdy tamhle jsme byli rádi, že existovali vyhledávači jako Altavista, Yahoo a
nebo v České republice jako první, myslím, byl Seznam a tak, kdy ani Google neexistoval, nebo když ještě neexistoval internet a lidi museli zhánět po kamarádech, po známých, po knihovnách, po archivech. A dneska jsou lidi tak líní, že se ani nenapadne si zadat do toho Google, který to tak zjednodušuje, který už sám lidi debilizuje, protože je strašně jednoduchý. A když už ani si ten člověk není schopný na tom Google, který to zatím ještě ani necenzuruje, ku podivu, si něco zjistit o tom, jak napsat podvrženou e-mailovou adresu. Tak lidi, probuďte se, pro Boha. Za to si můžete sami. Když už nejste schopní ani na Google si něco vyhledat. Pro Boha. Jak to dělali vaši rodiče a prarodiče, když studovali, potřebovali nějaký materiál k něčemu a museli tam obíhat půlku Prahy a archivy různý a nevím, nebo půlku Brna, nebo nevím čeho, jo? Aby si tam do nějaký seminárky vypůjčili nějakou knížku, z které tam budou citovat, nebo nějaký noviny starý, aby si tam něco opsali, nějaký citát a zjistili, že to je z Rudýho Práva z 1. a nevím, srpna 1978 třeba, nebo něco takového. Jo? A dneska spousta i těch archivů, prostě si to tam dohledáte na počítači z domu přes internet a pak už jdete aspoň na jisto. Jo? Ale když člověk neumí ani na tom internetu vyhledávat. Já jsem z toho smutný, že tohle to musím dělat, takovýhle videa. Jo? Že mladí lidi, kteří se v tom vyznají, tak jsou naprosto líní a neochotní a neschopní to těm starším lidem vysvětlit. Že si můžu napsat adresu, že si můžu napsat e-mail a vydávat se třeba, nevím, za nějakého Frantu Vomáčku, zavináč cokoliv, tečka cokoliv, jo. Pro Boha. A že to je strašně jednoduchý a že to zvládne začátečník. Aby se nenervovali, když jim něco takového dojde. A pak lidi kvůli tomu prostě mají stíhu. Zrovna nedávno se mě to stalo, že jeden známý, teď už nebudu říkat kamarád, kvůli tomu dokonce si mě vyhazoval ze skupinových konverzací a vyhazoval z přátel jako těžký paranoik, protože mu takovýhle maily chodili. Místo aby si nechal vysvětlit, že tohle je prostě věc, kterou dokáže každý lama. Jo? To je slangový výraz pro lidi, kteří jsou počítačově negramotní. Tak mladí lidi jim říkají lama. Jo? Kdybyste to někde slyšeli. Jo? A takže i ten lama v uvozovkách, když teda použiju tenhle ten jako trošku takový jako pejorativní výraz, tak i ten to zvládne. Jo, protože ten problém není v nedostatku jako inteligence nebo v nedostatku znalostí, ale ten problém je v neschopnosti. V neschopnosti a v komplexu méněcenosti, v nedostatku sebevědomí. Ti lidi si o tom radši nic nezjistí, protože už dopředu si řeknou, to je na mě moc složitý, to bude něco strašně ajťáckýho, strašně odbornýho, milion různých pojmů a nevím, nastavování houby. Nesmysl pro Boha. Nesmysl. Vyplníte. Komu to chcete poslat? Z jaký adresy v uvozovkách to chcete poslat? Předmět, tělozprávy, případně nějakou kapču, to je takový ty bezpečnostní hnusný kódy, který pro nevědomí jsou strašný, ale chápu to, protože to je proti těm robotům ochrana. Vy tam opíšete nějaký kódy z obrázku, nějaký pokřivený písmenka a tak. No. Tomu se říká, píše se to CAPTCHA, anglická zkrátka, prostě aby se poznalo, že to opravdu u toho sedí živý člověk a že to tam aby to bylo obtížné to rozluštit nějakým programem, který rozpoznává text. Proto jsou ty písmenka všelijak pokroucený. Když mě to třeba někdo vidící popisoval. Jo? A pak dáte send nebo odeslat a hotovo. Jo? Lepší je, když umíte anglicky, ale
Jsem narazil i na jednu českou stránku, kde to jde, ale nějaká divná. Jo, ale snaží ho se o to. A dokonce, ale spíš se to používá na jiné věci. A to je to, když chcete poslat anonymní e-mail. Jo? Ty stránky nejsou určené pro to, abyste někoho vydírali. Nebo prostě se za někoho vydávali, ale ty stránky jsou hlavně k tomu, abyste si mohli poslat e-mail a nebylo vidět, že jste to vy. Čili vymyslet si někoho fiktivního, kdo třeba ani neexistuje. Nebo že tam dá třeba hloupý Honza, nebo já nevím, chytrá horákyně třeba, nebo co, jo. Zavináč něco, tečka něco, jo. Takže k tomu je to jako dobrý. Ale může se stát, že to někdo zneužije tady k tomu. Takže opakuju, ten člověk vůbec nemusí mít přístup k vašemu e-mailu. On si nemusí být schopný přečíst vaše, co vám dojde do e-mailu. No? On vám nemusí nabourat jako váš e-mailový účet. Prostě on tam jenom naťuká, že to chce, aby to vypadalo, že to došlo z adresy franta@nazdarek.ru nebo nazdarek.com třeba, jo? Jedno. Takhle to funguje. Protože to je jenom o tom, co do ty adresy od, from, v tom e-mailu, co tam napíšete za text. Jo? Tam není o tom znát nějaký. Jo? Ani nemusíte vědět, co je to IP adresa třeba. Nebo nevím, takovýhle základní věci, jo? Ohledně internetu. Jo, ale nemusíte vůbec nic, jo? To je snad ještě jednodušší poslat anonymní e-mail, než poslat ten klasický, protože když chcete poslat klasický, tak se musíte někam přihlašovat a otevírat a proklikávat. Tady si otevřu stránku a vydám od koho komu předmět, co chci napsat, ťuk a je to. Takže já si můžu napsat e-mail jakože svůj, jakože normálně, klasika. Ale proč bych se tam přihlašoval do té své schránky, když si otevřu stránku a napíšu to takhle natvrdo? Jo? A klidně tam uvedu svou pravou adresu, ale abych si ušetřil čas, tak klidně si to můžu poslat takhle. Takže nehysterčete, když vám něco takového dojde. Vždycky první jsou vyhledávače. Od toho ty vyhledávače na tom internetu jsou. Jo? A o tom být schopné experimentovat. Ale představte si, že když si nikdo ani nezmapuje, jak je který vyhledávač odolný vůči překlepům. Jo? Prostě to je pod rozlišovací schopnost spousty lidí. Jako myslet synteticky, ne analyticky, ale pravý opak, synteticky, skládat si věci dohromady. Jo? Prostě, když něco vyhledáváte na Facebooku, nějakou skupinu, jo, nějaký název, nebo budete tam hledat Honza, já nevím jaký, a místo Honza prostě vám to tam tohle nenapíše, aby se tam jenom Honza, mezera a to příjmení, tak Facebook už vám bude blbnout. Kdybyste to udělali na YouTubeku a napsali tam místo, já nevím, nějaký písničku byste tam třeba hledali, já nevím co, We Are The Champions třeba od Queenu. A napsali byste tam, u každého slova byste první písmenko vynechali, tak se vsaďte, že vám to najde. Ale Facebook nebo takovýhle neschopný stránky, které radši řeší, jak lidi cenzurovat a šikanovat, tak ti mají problém, když vám tam vypadne jedno písmenko ve slově, aby vám našel tu, a přitom hledá jenom ve Facebooku. Když to Google hledá skoro v celém internetu. Jo? Ale Facebook jak je neschopný, protože řeší cenzuru. A řeší hlouposti, ti jeho tamhle designéři, ti tvůrci, místo aby řešili to, co by se opravdu těm uživatelům hodilo.
co by jim usnadnilo práci. Tady vidět, jaký jsou to hlupáci neschopní. A o co jim jde? Tomu Markovi Zuckerbergovi, nebo Zuckerbergovi měli. To je typický německý jméno. Zuckerberg. Zuckerberg. Sáno, jo? I když je to amík. No tak, co můžeme od nich chtít? Co nám udělali Němci? Skoro nic dobrýho. 300 let nás vykořisťovali po Bílé hoře. To byli ti rakouští, pak byli ti sudečtí, Henlein, no pak byla třetí říše a teďka nás kolonizujou. Teď nám kradou ropu a naše zásoby, co jsme si tam uskladnili a vyvádějí peníze a tak. A ještě nás buzerujou, že nechcem přijímat migranty, aby ušetřili za sociální dávky. No, to jsou Němci, takže asi tak, no. Bohužel. Neříkám, že všichni, ale kdyby jich tam byla většina rozumných, tak by nevolili, co volí. Koho volíte, Němci, to si o vás budu myslet. Asi tak. Jsou mezi váma výjimky, ale když jste eurohujeři poslušní a máte rádi Merkelovou a tu její nástupkyni AKK, CDU, CSU a takovýhle partaje a zelený a tak, no tak většina národa, no tak bohužel vám nevěřím. Až dostanete rozum a ukážete Němci, že jste jako moudrý národ, že nejste buraní, tak vás zase začnu chápat, zase k vám budu mít jiný postoj. Ale zatím jste nic pěkného nepředvedli. No, takže asi tak, tím bych se rozloučil a přeju všem pěkný den, večer, nebo noc, nebo ráno. To je jedno. Záleží, kdy si to pustíte. A nenechte se otrávit. Ponadávat je jedna věc, ale je potřeba spíš přemýšlet nad tím, jak se tady těmhletěm nesmyslům bránit. Nepodporovat podrazáky, ať už jsou to jednotlivci nebo firmy, nebo nadnárodní korporace typu Facebook, nebo třeba i ten Google, ale prostě srovnávat. Srovnávat, když vás něco vyděsí, napřed si o tom něco vygooglete, něco si o tom přečtěte, než začnete panikařit. Protože to, že někdo nerozumí počítačům, na tom nic špatného není. Stejně tak, jak já nerozumím třeba vaření a praní, nebo já nevím, třeba parním lokomotivám. Jo? A někdo, někoho to baví, a nebo vůbec, jako jo, železniční jako logistice třeba dopravních sítí. Jo? To mě prostě nic neříká. A někdo prostě, kdo je v tom odborník, tak se může zasmát, no, tak, jako jo. Ale důležitý je, že když něco potřebuju, tak umět zapřemýšlet nad tím, jak si o tom něco zjistit. Jo? Nikdo neví všechno. Nejsme encyklopedie chodící. Každý má nějakou specializaci, nějaké zájmy, nějaký obor, nějaký povolání, nějakou školu, nebo ať už je třeba jenom základku, nebo je vyučený, nebo je s maturitou, nebo je to vysokoškolák s 10 titulama, to je jedno. Ale ani ten neví všechno. Ale než blbec s 10 titulama, tak si radši budu ctít a vážit člověka, který bude třeba mít jenom výuční list, ale když bude potřebovat si něco zjistit, tak bude mít, nebude líný popřemýšlet nad tím, jak to zjistit. Ta přirozená inteligence je důležitá, ne ta naštudovaná, ale ta přirozená, vědět jak, know how to find out something. Jo? Vědět, jak něco zjistit. Jak se k něčemu dostat, k nějakým informacím. A když to nejde jedním způsobem, tak vědět alternativní způsob. A co je k tomu potřeba? Jak by řekl moje oblíbená postava z detektivek Agáty Christie, Hercule Poirot, tak ten by řekl, zapojte šedé buňky, své šedé buňky mozkové. No?
Zapojte, namáhejte svou šedou kuru mozkovou a měl by pravdu. No ta Agáta Christie teda by měla pravdu, když mu to vlastně dala do těch úst. Protože ten problém je, že lidi tohle nejsou ochotní namáhat se, přemýšlet. To není, že na to nemají. Oni na to mají většinou, ale myslí si, že na to nemají jenom. Tak zbaběle do toho radši ani nejdou. Takže tak jako takhle dají lidi. Dneska je taková doba, že je potřeba zjišťovat si informace. Ještě než to ukončím, tak vám řeknu jeden takový kuriózní příběh. Jo? Já jako slepej, spousta lidí to na Facebooku ví, i jsem to tam možná napsal, nevím. Psal jsem dneska na Facebook jsem slušně požádal svý přátel, aby mě poradili, jakou si vybrat webovou kameru, protože se mě pokazila. Jo, aby byla kvalitní. Aby mě nějaký vidící poradil. Totální neschopnost a neochota. Takže nakonec jsem si ji musel vybrat sám, takže v podstatě jsem si vybral, vytipoval, kdyby to někoho zajímalo, tak to doporučím. Bude to trošku reklama, ale bude to na dvě rozdílné, nebo na tři rozdílné značky od tří rozdílných výrobců. Takže první, všechny jsou Full HD na 1080p s vestavěným mikrofonem a na USB. No. Jinou nechci, protože je to pro mě k ničemu. Ale ten princip jako je podobný. Takže 1080p rozlišení. To znamená asi něco, jako když máte na YouTube videa od Raptor, z kanálu Raptor TV Live, Raptor TV Mezera Live, tak tam máte, většina jich je 1080p. Takže takovýmhle rozlišení s vestavěným mikrofonem, bohužel teda není stereo, ale mono jenom, ale to nevadí. Takže, no počkejte, takhle. Ono se to liší. Takže ta první je od nějaké pochybné značky Renkforce. A ten typ je RF Mezera 2TVC Mezera 1080p. Ale na tu třídu je to podezřele laciný, tak jsem to nebral nějakých 7, 8, 9 stovek. To se mně zdá, jako, že, ale jako podle popisu to vypadá jako hezky, že dokonce, jako, nejenom vestavený mikrofon, dokonce, že si tam můžete připojit sluchátka s mikrofonem, tak a všechno možný, že to umí a tak. A full HD, ale 8 stovek. Teď hodnocení jedno jediný, nic, bobída. Takže to jsem radši nakonec nevzal. Ale možná bude dobrá. Jenomže prostě těžko věřit, když to tady prodává jeden jediný český obchod, nějaký Konrad Elektro a nikdo jiný jsem nenašel, jako jo, tak to divný. Takže potom je ta druhá, ta prostřední cenově, a to je, výrobce se jmenuje Trust, psáno T-R-U-S-T, jako anglické slovo důvěra, a typ je GXT, jo, GXT, 1170, 1170, nějaký stream něco, per stream nebo co to je jedno. Ten typ je důležitý, GXT 1170. Tu už mám, to je ta, co se mě pokazila, ta je dobrá. Taky 1080p s vestaveným mikrofonem, jenom že se mě tam podělal kábl. A pak ta ještě dražší, ta si myslím, že by mohla být nejlepší z nich. A to je nějaká od Logitechu, takže Logitech s měkkým i C922. Jo, Logitech Mezera C922. Takže slepej radí vidícím, jako, jak si koupit pořádnou USB webovou kameru, aby to za něco stálo a nebylo to nějaký fujtajgl. Jo, typu 480p nebo 360p nebo nějaká taková hrůza a tak.
Nebo takový mikrofon, jako je teďka, nesrozumitelný. U té USBčkové kamery to byste mě rozuměli daleko líp. Daleko citlivější mikrofon. Šestměrovej. No, ale jako vidíte, jak to je, že ti mladí, místo aby pomáhali, tak oni nejsou schopni poradit ani slepýmu, jak s webovou kamerou, jako jo. Taková je dnešní mládež. Jo, lidi pod 25. Kteří by to o tom měli vědět nejvíc, ale neporadí. Jo, maximálně se budou machrovat, že někdo neví, co je Full HD třeba, nebo co je to, já nevím, že něco laguje třeba, nebo nějaký ty jejich výrazy. Ale aby poradili, co udělat, aby to nelagovalo, nebo já nevím, tak jo. To už ne, na to už je jejich čas drahý. Ale posmívat se, machrovat, to ano. Takže jak se to, jak, takže takovýmhle lidem pomyslně ukážu, ale jenom pomyslně, ten zdvižený prostředníček po způsobu našeho hodně bývalého premiéra Mirka Topolánka, protože nic jiného si nezaslouží. Takže, a stejně je to tak, když 50-letý člověk bude hysterčit, že mu dojde podvržený e-mail, tak jeho 20-letý syn, místo aby mu to vysvětlil, tak prostě to nebude řešit. Takhle to dneska většinou chodí. No? Ale za to si ta starší generace může sama. Protože blbě vychovala, moc je rozmazlovala. Myslela si, že když jim řekne, že když se bude starat jenom o to, aby měli vzdělání a aby se dobře uplatnili, tak to je všechno. Že není podstatná morálka, není jsou podstatné hodnoty. Oni jsou mladí, oni ať si to uvažujou po svým a blablabla a tady ty keci hloupí. A pak z nich vychovali fracky, kterým ani neporadí, jakou si koupit webovou kameru, jaký si koupit telefon, anebo jak se vypořádat, nebo s tím, že podvržený e-mail může napsat každý začátečník, nebo že existují služby, které vám umožní napsat ten e-mail tak, že nejenom, že pod falešnou adresou, ale že aby bylo obtížné vystupovat z který IP adresy takzvaně, to znamená z kterého počítače to šlo. Jo? Protože IP adresa je svázaná s určitým poskytovatelem. Jo? Čili vy, když jste třeba, já nevím, u nějaký kabelový u firmy, jo? Si pořídíte internet, nebo u mobilní internet třeba u nějakého operátora, to je úplně jedno u koho. Tak ten poskytovatel, u kterého to máte, má určitý rozsah těch IP adres. Takže a jsou veřejný seznamy, takže z vaší IP adresy hnedka každý pozná, že je to z České republiky. Případně se dá i hned rychle zjistit, od jakého providera, jestli je to UPC, Netbox, O2, T-Mobile, já nevím, cokoliv, jo, nějaký, ještě něco úplně jiného. No a samozřejmě ten poskytovatel má nějakou databázi, když by se ho někdo zeptal, kdo je k tomu oprávněný, třeba policie, nebo já nevím. Kdo má tuhle tu IP adresu? A nebo ji měl přidělenou, pokud je to dynamický, ten a v ten den a tu hodinu, kdy ten e-mail byl odeslán. A tohle to se taky dá obejít. Protože vy, když to pošlete z té stránky nějaké webové, tak ta stránka to pošle za vás. No? A jenom na ní, jestli ona tu vaši IP adresu prozradí nebo ne. Ona ji bude vědět. Ale ti další už ji vědět nemusí.
Pokud ona si nechá pro sebe, ta stránka, nějaká cizí, nejlíp. Jo? Nějaká stránka, vy si zjistíte IP adresu té stránky, ale teď z paměti nepamatuju, jak se to dělá, ale zase strýček Google pomůže. Jsou na to služby, zase to zadáte do nějaký stránky, nevím, jestli je to to whoip.com nebo org, nebo nějaká taková, něco takového bylo, že jste si tam zadali tu adresu a ono vám to. A nebo si to zadáte přes nějaký ping příkaz ve Windowsu, třeba nebo přes něco. Ping, teda G je na konci. A takhle, jo, zjistit, když je to třeba, aby to bylo na nějakých Kajmanských ostrovech nebo někde úplně v pytli, a s tama pošlete ten e-mail z té stránky a nikdo nebude vědět. Pak se to ještě dá různě, různýma způsobama, kterým se za mých studentských let říkalo takzvané mixovací systémy, že vám to schválně bude přeposílat po všech čertech různýma oklikama, aby bylo co nejtěžší to vystopovat tu cestu. No, takže takovýhle věcí je. No. Ale na to, aby jako nemůžu to, jako, jak se to řekne, no, všechno splácat do jednoho videa. Takže to záleží všechno na vás. A na vašem zájmu o takovýhle videa, kde vám pak můžu, a hlavně teďka mluvím k začátečníkům, těm, kterým by 20-letý kluk řekl, nějaký ajťák by řekl, ty seš lama. Tak těmhle těm teďka promlouvám. Těm já bych to chtěl vysvětlovat. Začátečníkům. Protože je málo lidí, kteří se začátečníky mají trpělivost. Ani já nejsem moc trpělivý, ale a aspoň tím mám pochopení. Nejsem takový ten machýrek, který si myslí, že když je dobrý ajťák, nebo já nejsem už tak dobrý ajťák, protože už jsem z toho vypadl. Se tím nezabývám, ale takže když mě bylo 13 let, tak jsem neměl problém si sám nainstalovat celý počítač, akorát teda jsem potřeboval někoho vidícího, ale klidně člověk, který to vůbec počítačům nerozumí, nebo na úrovni třeba toho začátečníka, který mě to četl a jenom jsem mu řekl, klikni na to, nebo já nevím, něco takového, nebo co se mě tam bylo a takhle. Nainstaloval jsem si DOS, tehdy Windows 3.11 ještě, a všechno, co jsem mohl, zvládl jsem to. Dneska bych se bál si nainstalovat Windows 10, přestože to je možná jednodušší, než to bylo tehdy. Za času, kdy ty 3.11 byly na nevím kolika, 10 nebo 20 disketách. Dneska si to stáhnete, z internetu vypálíte si to jako image na DVDčko, nebo ani ne, nebo si to dáte na flashku, nastavíte si v BIOSu, aby vám to z té flashky nabutovalo a instalujete si z flashky. A tak, jo, takhle se to dneska dělá většinou. Takže některý notebooky dnešní už jsou tak ošizený, že jsem měl problém dokonce sehnat notebooka, aby měl v sobě DVD mechaniku. Jako jo. Dneska už to tak šidí, aby to bylo malý a lehký, já nevím co, že tam nemáte ani CD romku. Nebo DVD dneska bych řekl. Jo. A jo, tehdy to byla CD romka, dneska už by to měl umět vypalovat DVDčka, i ty přepisovatelný samozřejmě, číst Blu-ray nebo nějaký, a ty už myslím zanikly vlastně, to už se asi nepoužívá, to byla takový, to si, jo, ale prostě už jako, jo, a dneska už ty notebooky to šidí. Příšerný, strašný. Jsem si koupil noťas od HPčka,
ten z těch trošku lepších, ten Elite Book, jo. A říkal, jako dobrý, ale takhle celkově vnitřek pájšel dobré, ale nemáte tam ani zdísku na mikrofon, jenom na sluchátka, ošizený. Jsem rád, že to má aspoň tu DVD mechaniku. Jo. Kolik byste si myslíte, že to má zdířek na USBčko? Žebrácký dvě. Ten starší měl tři. Takže v určitém smyslu to nový HPčko od stejné firmy a zhruba stejná kategorie. Ten z roku 2011 byl, toho měl víc, na svou dobu byl lepší, než ten současný na dnešní dobu. Jo, jde to dolů. Hrůza. Ale tak bohužel, no, takhle to chodí. V tom kapitalismu. Takže tím bych to ukončil. Už teda definitivně a mějte se hezky.